Duše nade vše, aneb staráme se o duševní zdraví. Tentokrát budu mluvit s psychologem o tom, co dělat, když potřebujeme psychologa. Já jsem Jarmila Levko a se mnou je tu psycholog Martin Sedláček. Ahoj. Ahoj a ahoj všem. Tak, ty jsi psycholog, takže ty budeš určitě vědět nejlíp, jestli chodit k psychologovi je ostuda, nebo jestli je to naopak trendy. Já myslím, že to je strašná ostuda, že by to nikdo neměl dělat. Mm-hmm. Že, ne, a jak by ses pak uživil, Martin? Právě. Teď vážně. Myslím si, že chodit k psychologovi je vlastně úplně stejné jako chodit k ortopedovi, k zubaři, chodit na alergologii a vlastně anebo si nechat opravit pračku. Prostě v momentě, kdy potřebujeme pomoct, tak psycholog může být jedna z těch osob, které nám jako pomoct můžou. Je to taková opravna duší. Přesně tak, takže by bylo jako vlastně škoda se něčeho takového vzdávat, jenom proto, že to třeba historicky mohlo mít nějaké stigma, že to je jenom jako pro požahance a tak. Dneska já vnímám psychoterapii jako cestu k nějakému plnějšímu a spokojenějšímu životu, jako způsob, kterým odsekáváme nějaké jako koule na noze, které tam prostě historicky se objevily, ať už dané naší výchovou nebo nějakým naším životním příběhem a tím, čím jsme si prošli. A to je to, s čím nám psychoterapie může pomoct. Přesto já myslím, že spousta lidí se trápí a přesto k tomu psychologovi nejde. Co myslíš, že je ta hlavní zábrana? Já teda musím říct, že vnímám změnu. Že vnímám změnu a stává se, že teďka třeba jako mě kontaktuje maminka 15letého mladíka, který prostě za ní přijde a řekne, že myslí, že je ten čas, kdyby si promluvil s psychologem. A udělá to úplně jako normálně, spontánně, takže myslím, že se to mění, ale pořád jsou rodiny a jsou místa, kde je to tak, že vlastně jakákoliv duševní obtíž je něco, co si buď vymýšlíme, nebo to můžeme přece změnit jenom tím, že se usmějeme. Ty jsi zmínil teenagera, tak na to jsem se právě chtěla zeptat, protože tento teenager měl asi osvícené rodiče, ale někdy s tím může mít ten mladý člověk potíž, vůbec to říct třeba těm rodičům, protože ty mu můžou říct, ale prosím tě, seš jenom trošku smutný, anebo to je prostě taková teď móda, aby z nás tahali peníze. Má to nějaké východisko? Může třeba ten mladý člověk přijít bez vědomí rodičů? Tak jsou místa, ať už je to třeba linka bezpečí, nebo tak, kde se dá přijít bez vědomí rodičů. Samozřejmě pořád, jako pokud nejsme plnoletí, tak nějaká jako ta spolupráce těch rodičů je požadovaná, ať už v tom, že třeba nám pomůžou jako s financováním té péče, pokud ji nehradí pojišťovna, nebo pokud jí ta pojišťovna hradí, tak nás tam zase jakoby odvedou, doporučí, protože často ten psycholog jako ty rodiče třeba chce vidět, ale pak jsou místa, která jsou přesně jako určená k tomu, když ty rodiče tomu nepřejí, nebo dokonce jsou jako zdrojem těch obtíží, což samozřejmě jako se bohužel děje, tak pak ta péče určitě jako dostupná je a psychologa můžeme najít často už i jako ve školách, takže to může být jako vlastně první nějaká osoba, když tomu školnímu psychologovi ti žáci důvěřují a má na té škole dobrou pověst, tak to může být ten první, za kým vlastně přijdeme a on nám pak může doporučit, co a jak dál v danou situaci. Ty jsi zmínil zajímavou věc, na kterou se běžně neptá, to jsou ty peníze. Jo? Tak když si nevyberu školního psychologa, kolik to stojí taková návštěva? To se různí většinou, jako je to záležitost od takových jako 600 do třeba 2000. No, že opravdu záleží na místě, kde žijeme, na tom, jak ten psycholog je vytížený, na tom, jak má dlouhou praxi. A platí ta úměra, že čím dražší psycholog, tím lepší? Ne.
Ne, tak jak to poznám? To se slyší jako krásná otázka, protože vlastně tak něco si třeba jako můžeme o něm přečíst, většinou ty psychologové mají nějaký jako profil, někdy tam mají jako svou fotku, tak můžeme vidět, jestli nám ten člověk je nebo není sympatický, ale stejně to vlastně v konečném důsledku poznáme až po té návštěvě. Mm-hmm. A často se říká, že vlastně i jako hledání toho terapeuta je prostě proces. A stejně tak jako nejsou všechny auta stejné, tak nejsou jako všichni odborníci stejní. Každý má třeba i jako jiný výcvik, jiné trošku jako směřování, jiné jako paradigmata, z kterých vychází, jiné jako teoretická východiska, jiný ten terapeutický přístup. A to, že nám třeba nesedne hned ten první člověk, tak bych chtěl všechny moc podpořit. Neházejte flintu do žita. Někdy to fakt jako trvá, někdy je to až třeba jako třetí člověk, na kterého narazíte, že je ten pravý, protože každý jsme nějaký a ta psychoterapie je proces, který jako trvá nějakou dobu a myslím si, že je dobré, aby tam bylo nějaké souznění, nějaká rezonance s tím terapeutem. A je úplně OK, že prostě se to jako nepotká na poprvé. Taky se nám nestane, že prostě si životního partnera najdeme hnedka jako v mládí a už s ním ustaneme. Je to spíš výjimečná věc. No to byla právě moje otázka, že bych si taky ráda toho psychoterapeuta vybrala, ale říká se, nevím opět, jestli je to pravda, že nejsou. Je to možný najít člověka a ještě navíc takového, který by se mi líbil v nějaké dohledné době? Nejsou. Je to pravda, je to těžké a zejména ještě psychologové, kteří by pracovali s mladými, tak těch je ještě méně, je jich fakt jak šafránu, takže i ty čekací lhůty jako bývají delší, ale jako někdy stojí za to si počkat a mezi tím právě třeba pokud jsme opravdu v krizové situaci, tak jsou tady jako krizová centra, jsou tady psychiatrie v konečném důsledku, i to je jako možnost, nemusíme rovnou čekat jako na terapeuta, když se nemůžeme dočkat a trvá to dlouho, nemůžeme najít a prostě ten náš stav je jako opravdu, je nám jako fakt mizerně, takže se jako každý den budíme, jako jestli vůbec má smysl tady nějak jako být, tak potom určitě je dobré jako na nic nečekat a vyhledat klidně i psychiatrickou pomoc, protože může být jako zcela relevantní, protože v danou chvíli cokoliv a kdokoliv nám pomůže, tak je to dobrý. No. A v tom sice nejsou, já myslím, že ta situace se bude postupně jako zlepšovat, ale nějakou dobu to trvá, ale zase to není to, jako nejsme úplně jako bájní jednorožci. Jo. Zase jako ten terapeut se jako najít dá. A Martine, stalo se třeba tobě někdy osobně, že k tobě přišel někdo do ordinace a říkal, sedť si a za chvilku odešel a říkal, tak tomuhle pánovi já se svěřovat nebudu? Většinou tam vydrželi sedět do konce, ale jako stalo se mi, pak už nepřišel. Že ty lidi už pak jako nepřišli. Jo, a funguje to i opačně, že třeba ty jako psycholog si někdy odmít nějakého klienta, protože se ti třeba zdálo, že... Snažím se to nedělat, ale taky jsem to udělal. Jako byli lidi, kterým jsem prostě doporučil, že by bylo, že by se jako jim spolupracovalo líp s někým jiným. Jo? A někdy to není, jako, co zase za nás terapeuty, někdy to není o tom, že vy byste tomu člověku byli nesympatický. Někdy to třeba je jako právě naopak a někdy je to o tom, že to téma, s kterým přicházíte, tak je třeba jako v tuhle chvíli pro toho terapeuta jako příliš citlivý, protože řeší něco podobného a v ten moment prostě ví, že by to nějak jako interferovalo s tím procesem a radši vás pošle někam jinam. Takže zase to jako nemusíme brát jako vůbec osobně, když se tohle to stane.
A může tam třeba zase hrát roli i to, že třeba dívky mladé by se radši svěřily ženě s nějakým typem problémů. Je to taky... No jasně, děkuju. To samo o sobě je vlastně součástí jako alchymie toho výběru terapeuta, kdy přesně můžeme jako vnímat, jsou témata, které prostě máme pocit, že by bylo jako lepší řešit se stejným pohlavím nebo naopak jako s druhým. Někdy to je vlastně úplně jedno, spíš nám jde o tu chemii, ale jako dobrá citlivost vlastně k sobě v tomhletom, jaký ten člověk by jako měl být, mě může jako pomoct. Což neznamená jako dopředu si vytvořit jako jeden profil a když se s ním jako nikdo nepotká, tak to znamená, že prostě mám smůlu, ale vědět, že třeba jako přesně preferoval bych jako ženu nebo muže, protože samozřejmě ten přístup je jako trošičku jiný. Tak a Martine, máš nějaký pozitivní příklad ze své praxe? Stalo se ti třeba, že jsi někdy někomu doslova zachránil život nebo udělal z nešťastného člověka šťastného? Jde to vůbec? Já myslím, že to jde. Nevím, jako asi bych jako netvrdil, že jsem někomu vyloženě jako zachránil život, ale troufám si říct, že se mi jako povedlo některé životy mých klientů zlepšit a to je vždycky pro mě až jako dojemný moment, když ten člověk pak přijde a řekne, no, mně je vlastně dobře. Já vlastně jako teď už vás nepotřebuju. Teď vám chci říct, že jsem šťastný a že už přesně tak, už se asi jako neuvidíme, možná se někdy ozvu, kdybych vás potřeboval, ale tak to je vlastně jako moc fajn. Ale to asi nezvládneš na jednu návštěvu, že? Ta psychoterapie bývá delší. To se jako někdy se stane, že skutečně je to jako nějaká izolovaná věc, kdy prostě přijdete, spíš je to pak jako poradenství nebo nějaké koučování, kde vám ten člověk jako řekne tohle jo, tohle ne, zkuste takovouhle jako techniku a ono to pomůže a zabere, ale terapie je obecně jako delší proces, protože my vlastně jako pracujeme s nějakou strukturální změnou v té osobnosti. Mm-hmm. Jo. Není to hned prostě. Není to hned, trvá to. Tak a na závěr, Martine, co by si tedy vzkázal těm, kteří váhají, zda jít k psychologovi či nejít? Já myslím, že když váháte, tak to jděte zkusit. Že to je jako rozhodně, pokud už tam tohle to je, tak teďka jako nedávno jsem někomu říkal, že většinou v životě prostě litujeme víc věcí, které neuděláme, než těch, které uděláme. Takže pokud váháme, tak jděte do toho. Děkuji. Takže Martin Sedláček, psycholog, vzkazuje, jděte k psychologovi, máte-li tu potřebu, je to možná jednodušší, než si myslíte. Já děkuji, že jsi tady s námi byl. Zloučí se také Jarmila Levko a nezapomeňte, že duše je nade vše.